Moet je dat... Daar gaat hij, hoor. Ja? Rustig. Co máš tady? Co tady? Hej, a co máš tam, co máš tady? A co tady? Postel! V čem to prala tvoje máma? Moje máma to pere v pervolu. Lišák. To máš tolik polštářů, k čemu? Gule. Hele, fajn brýle. Dal bys mi je? Ne. Nevadí. Tak se mi to tady u tebe líbilo. Což, co? Mám stýknout triko. Jenom zvednout, jo? A proč? Ne, já jsem jen zvednout. Jo, to triko, to zvednu. Heh.